Čau lidi, já vás vítám u tohle videa a dneska budu hrát Brawl Stars, ale je tady Hypercharge. A já jsem si zkoušel jednu hru a v té jedné hře mi právě padla jako postava tady tahle a jako za mě má docela dobrý damage a i životy. Ale ještě jsem neskoušel ostatní hry, jak to jde s těma ostatníma jednotkama. Protože všechny postavy mají přece zvětšený damage a jejich životy. Ok, Bull na Brawl Ball by se mohl hodit. Ale tak jsem trochu zapomněl, co ten Bull má jako specialitku. Jo, že on když běží, tak to... Tak mám myslím, že je zmenšený damage, když do něj střílí. Colt má zase rozhozený. Okay, 1-0. Pojď, Spajku, to zvládneš. Já jsem ještě neměl ani jednu hru Overcharge, a to už hraju druhou. Jo, teď už mám. Ok, nice. Já se budu muset přesunout to tlačítko, jak ho mám někde jinde. Nice. Pěkně. Jsem nechtěl. Já se budu muset změnit, mě tam vůbec nevyhovuje ten Overcharge takhle blbě dole. OK. Ty vole, ta Jackie. Ona je úplně nesmrtelná, jak vrací damage, tak to je taky silný. Já jsem myslel, že Jackie bude asi nejhorší z těch postav, ale ona taky není tak zlá. Očividně. Se nechce nabíhat na tu Shelly. OK. Bacha. OK, Overcharge už budu mít, já se budu muset dál změnit, tak ho nemám tak blbě. Já využiju speedky. Ne, mě odpálil. Dobrý, máme 30 sekund. Oni už to vzdali? Ale hoši, na to dávám, bacha. Nice. OK, jdeme další. Pojď, dej mi třeba Shelly nebo Colta. Nice, Colt. A ještě na Game Grappu. Počkej, já jsem si nezměnil ten Hypercharge. Já bych se ho dal dál od té ulty, ne mě takhle, jako mám úplně dole, tak mi nevyhovuje. Já jsem si přenastavoval i gadgety a střílení, jak jsem to dělal normálně. Okay. Pomoc! Jsme všechny postříleli. Okay. Tady mě čekat nebudou. Ty vole, on je nebezpečný, má strašně velký damage. Já ho nevím, já nejsem zvyklý proti němu hrát. Okay. Aha, super. Zdrhej! Pěkně. Jako zatím jsem každou hru vyhrál, jako. Aspoň něco. Nice.
Dej mi třeba něco, co jsem ještě nehrál, třeba Shelly nebo Spikea. Jackie. Ok, aspoň otestuju, jestli je dobrá nebo ne. Jaký, schválně potom otestuju na konci tohle videa, jaký je podle mě nejhorší a jaký je nejlepší overcharge. Ok. Okay. Ta Jackie není tak špatná, když na něj naběhne. No, já jsem myslel, že to hodí po mně. Ne! Jsem pokazil, já jsem mohl dát gól, já jsem myslel, že ta Shelly vystřelí ultinu, já jsem spanikařil. Ale je zajímavý, že ji nevystřelila. Že kdybych to byl já, tak bych to udělal určitě. Nice. Jdem na ně. Mám overcharge nebo ne? Jo, mám. Ty vole! Holy shit! Ok, ale tak tohle bylo brutálně OP. Ukáž. Ty vole, oni dostali úplně rozdrceno. Já jsem tam naběhl a jsem je úplně všechny tři zlikvidoval. Oni dostali úplně bez šance. Ok, tak Jackie není tak špatná, jak jsem si myslel. Ok, ale tak tohle bylo drsný. Jsem tam naběhl prostě a úplně všechny jsem je zlikvidoval. Zabula na tomhle, jo. No tak to... By to chtěl lepší mapu. Protože tahle mapa mi úplně nevyhovuje. Normálně bych šel doleva nebo doprava. Okay. Ale jako pokud to nejsou dobří hráči, tak ten bol je stejně dobrý, že? Ne! Okay, overcharge už budu mít. Jako na Shelly nebudu běhat, to je... Nice. Pomoc! Já jsem tě doufám, že jsem neklikl ten overcharge. Nice, dobrý. Já jsem si myslel, že jsem ho klikl. Že bych ho takhle vyplítal zbytečně. Tak dáme teď. Ne! Já nechci hrát Zabula na téhle mapě. Jak vždycky jenom, teď se odpálím. A nestih to. Nice. Abych řekl, tak overcharge je asi nejhorší možná na Bullovi. Ale jako když vezmeš overcharge a rozběhneš se proti ním, tak jsi jakoby nesmrtelný a dáváš damage. Takže až tak taky špatný není. Ok, nice Spike. On má zvětšenou ultinu. Hele, to mám za quest tady, myslím. Ok, ale tak ten overcharge je trošku OP. Mě zapálil! Nice. Pěkně. Jak to přežila, by mě zajímalo ta Jackie. Ta Jackie je taky docela dobrá náhodou.
No se zabije sama. To je blbec. Já jsem ani nestihl použít ten overcharge. To se nepočítá. OK, to dáme si ještě jednu hru. Ale hází to furt jenom dokola ty stejné mapy. Protože mě zajímá, jestli budou mít stejný gadgety. Ono je možné, že to dává vždycky stejný gadgety a star powery. Jo, dává no. Asi nevadí. Au. Kamo ta Jackie? Lagi! Okay, tak teď bych na to šeli nechodil. To asi není úplně nejlepší si takhle vyplýtvat zbytečně. Co jí nás úplně zapušovali. OK. To by šlo. Jsem prostě jenom ahoj. Tak je prej, vadí vám to, hoši? Jako, oni udělali sami chybu, oni se dostali až ke mně. Jako moje jediná šance byla prostě, jako tohle byl asi jeden z nejlepších použití overcharge. Niu, a prostě jsme sejmul všechny. Oni byli strašně blízko, oni museli utíkat. To byla jejich chyba, že šli tak do útoku. Nebo víte co, lidi, dáme ještě jednu hru, mě to fakt baví. Já chci, aby mi padl ještě ten. Ne. Ale tady Bull nebude špatný. Uvidíme. OK. Já se začínám bát ty Jackie, protože ona je... jak jsem si myslel, že bude nejhorší ze všech postav, tak začíná být docela jako... overpowered. Au! Já ho střelím a skoro umřu, co to je? Pěkně. Dobrý, on to minul, toučko. Nice. Pěkně. Ten už to schytal. Nice. Já jsem to chtěl otestovat jenom. Ale asi to byla docela chyba. Jsem tam. Au. Vedle. To má na blízko tu ultinu. Jen. Teď už nebudu útočit úplně. Ale chci ten 10. game ještě. Ej kamo, oni jsou plný blbci. To si vážně myslíš, že když vole míří z ultinu, že jim do toho vejdu? Čau. Podle mě krásných 7 her jsme si zahráli. A pro tohle video to je všechno. A zatím čau.